A teď budu citovat na závěr větu z tvých webových stránek. Ty tam máš napsáno: Chcete se do budoucna zbavit špatného pocitu z nadcházejících malířských prací a z obav z možného generálního úklidu. Tak se prezentuješ na vstupní stránce tvého webu tvůj CZ a oslovuješ tak zákazníky. Na mě to působí tak, že vlastně to rozhodování člověka, jestli si najmu profesionálního malíře nebo ne, je tím podle tohoto sdělení řízený tím, že se lidi chtějí spíš zbavit té fyzické práce, než že vy to uděláte profesionálněji a kvalitněji. Je to tak? Po, po Xtero debatách s těmi lidmi si myslím, že to celé stojí především na nepořádku, chaosu a bordelu. Ty lidi jsou až zoufale, někdy se úplně vyptávají, co všechno bude potřeba udělat, jak moc to tam bude zanařáděný. Mám objednat pízečku, se mě lidi ptají, jestli to bude takové množství, že to třeba nezvládnou sami. Ale ono to tak vůbec není. Vůbec to tak není. Ale to jsou většinou lidi, co třeba malují opravdu po 15 letech. A ty, ta, ta, ta nějaká ta mezifáze, ty modernější... A měli tam toho strajdu s tou štětkou, tak, co vostříkal moje babička. <laughs> moje babička mi říká, když jsi byl Davídku malej, tak jsme tenkrát na Novodvorský měli pána. On se živil jako malíř, sousedu prostě, sousedního panáku. Tak jsem ho pozval a on tenkrát stříkal. To byla novinka, že jo, a podobně. On už měl tu profesionální pistoli. On přišel tak, jak měla ten obyvák. Tak, tak stříkal. A ty si říkáš, ne, nekecej, to není možný. tak, překlil. jak měla ten obyvák, tak, tak stříkal. Záclony, stoly, všechno, nádobí. Nic ho nezajímalo. Ona tady brečela, potom on odešel a ona tady den brečela a tři dny uklízela. Takže jsou fakt jako, jsou kalibry, které já vůbec nechám, já jsem si na ně jako nedovedl říkal, že tam papi nekecej. A ona, no já ti přísahám, on prostě přišel a rovnou jel. Neumím si představit, jak to vypadalo. No a není to, ti to, toho se lidi bojí. Není ti to, Davide, líto, že vlastně o tvým potom biznesu a tvým vidělku rozhoduje spíš ta, ta, uklízečka v tobě, než ten malíř? Ani ne, ani ne. Oni ty lidi potom vidějí, že uh, jako, i když se po té práci třeba jako kleknu na ty čtyři a i tam tím hadrem něco ošuruju, že prostě se neseberu nebo a nechám to na nich. Já si myslím, že to k tomu patří. Jo? Je to určitě i jiný řemeslní by ti třeba řekl, já nejsem uklízečka. Jo. Já si zakryju, co mám, ale když tam něco ulítne, ať si to ty lidi uklidí. a co když dělá s něčím, co ty lidi nedokážou uklidit? Spoustu interiérových nátěrů, i když jsou vodou ředitelný, tak po zasnutí nebo po vytvrdnutí z různých eh, povrchů nejdou umy. Prostě nejdou. Můžeš houbičkou, pak můžeš poškodit tu věc, třeba okenní rámy, můžeš mít dýhovaný dřevo, ono to zaleze do spár. Prostě nemůže si dovolit ten člověk tam říct, tak mi to ulítlo, pardon a naschle. Jo. No, tak vám to ulítlo, sácl jste mi, já vám to nezaplatím. Jo. A abych byl docela přísný, i v tý, jako by, kdybych se vtělil do roli toho klienta. Proto to dělám tak, aby to vypadalo tak, jak to vypadat Asi podle mě má.